Vydali skvělý CDčko, vydaný časopisem Pazát, takže kupujte Pazát a podporujte Dobrý Čímor, který vám za chvíli zahraje. So this band is from the Czech scene. They are one of the founding extreme bands that played back in the 90s. So come over to support them. They released their second CD at the Pažát magazine. So this is Dobrý Čímor! Yeah.
Bardzo super! Kamluera! Můžeme ti dozvat, to nebylo taky čas, aby jsi upadat. Hedrona, Viktor, nepřítomen. Další věc. Sedlám!
to są bolce. To są bolce. OK, virus fecal disorder. Yeah.
další song. Hell Disease. Thank you.